Alex, my jsme se dlouho neviděli. Co je vlastně u vás nového v poslední době? Naštěstí nic, řekla bych. Já jsem ráda, že nic nového není. Ono to nové není vždycky úplně dobré, ale takže tak. Dneska jsme na otevření nové kliniky. Jaká vy jste vlastně jako maminka? Patříte k těm, který s každým prdíkem běží k doktorovi a nebo naopak jako paralen a do školy? Jsem ten první případ, ale je pravdou, že u toho prvního syna to bylo vůbec to opravdu jako jenom nezvyklý pláč, už jsem běžela. U toho druhého syna už přeci jenom jsem neběžela hned, ale třeba o pár hodin později. A myslím, že pokud budu mít třetí dítě, tak už budu jako zkušená matka, nebudu tak vystresovaná, ale jsem ta, která běží hned, no. A díky tomu jsme také odhalili teďka u mladšího syna těžkou alergii na kočky a zrovna nedávno se nám narodilo 5 krásných koťátek, takže jsem si říkala, možná jsme to mohli zjistit o něco později, ale... A jak se to zjistilo, jak se to projevilo? No, trochu se jakoby ho svěděly ručičky, ale nebylo to nic dramatického, neotýkal, jenom prostě se občas jako mu říkal, že ho svědí ručičky, no, takže jsem ho nechala na alergologii otestovat a zjistily se kočky. A jenom kočky, nebo bude z něj těžší alergik? Myslím, že tam má samozřejmě i takové ty pily a jablko a ořechy, ale on, jeho tatínek, je alergický. Takže, co mi lékař říkal, tak je téměř jistota, že když jeden z rodičů má alergii, že to dítě bude mít taky. Už se vám někdy stalo, že vám kluci třeba zkoušeli zasimulovat? Poznáte to? Zkoušeli, ten starší to zkusil a já jsem na to skočila, protože když mě řekne, že ho bolí bříško, tak spozorním samozřejmě a raději ho nechám doma. A to se mi stalo celkem nedávno a tak ležel doma a za hodinu jsem viděla, jak už řádí, tak jsem si říkala, aha, no, tak je to hrozně, hrozně těžký, ale vysvětovala jsem mu, že takhle postupovat opravdu nelze, že potom, když se bude něco dít skutečného, tak já mu neuvěřím už po zkušenostech a může dojít k nějakým vážným problémům. Tak myslím si, že to vzal v potaz, na vědomí a že už nesimuluje, už to neskouší. To jo, tím se asi musí každý projít někdy, jako zkusit nějakou tu lež nebo něco takového. Jak vy vlastně potom jako na to reagujete? Myslíte na to, když zasimuloval, řekl? Nebo když právě jakoby třeba proběhne nějaká jako lež, jestli jako na to jdete fakt klidně a nebo vás to jako třeba fakt vytočí? Lež mě vytočí. Vždycky od kohokoliv, takže své děti opravdu kladu jim na srdce dost významně, ale ne nějakým hysterickým způsobem, ale to, že s nima o tom mluvím, co lež je, co může být, co může udělat s lidma, kterým lžou, nebo kterým by případně lhali, a no, snažím se opravdu v tomhle být důsledná. V rámci této kliniky je vlastně i psychologická poradna pro dospělé i pro děti. Musela byste třeba někdy s dětmi navštívit dětského psychologa? Psychologa naštěstí ne a doufám, že ani nebudu muset v budoucnosti, ale ta doba je taková, co slýchám, že spousta těch teenagerů, a zejména dívek, mají prostě problémy psychické, nebo psychiatrické, a je to opravdu děsivé, že řeší věci, které my jsme, nebo v době, kdy mě bylo těch 15-16, tak jsem opravdu neřešila. My jsme řešili kluky, jestli nám to sluší, ale o psychických potížích jsem tehdy vůbec neslyšela, neviděla jsem, co jsou. Jak vy sama právě třeba řešíte chvíle, kdy se necítíte psychicky úplně jako dobře? Sama jste třeba někdy navštívila i vy psychologa, nebo naopak jako to zvládáte sama, tady tohle? Když se necítím psychicky dobře, dám si skleničku vína. Ne, to je... to by mohlo zavadit alkoholismem, ne, to ne. V minulosti jsem, ano, po ztrátě druhého těhotenství, po ztrátě dcery, o kterou jsem přišla v 5. měsíci, na přelomu 5. a 6. měsíce, tak jsem vyhledala
psychickou pomoc a myslím si, že je to, že zpětně mě to pomohlo to prožít, odžít a jsem s tím srovnaná, smířená. Myslím si, že nezůstalo nikde nic jakoby skryto, takže tady v tom okamžiku, v této době, v tom těžkém období jsem tu psychologickou pomoc vyhledala. Sama jste zmínila, že kdyby přišlo třetí těhotenství, tak třeba byste už byla úplně v klidu. Šla byste ještě do třetího dítěte? Přála byste si ještě další miminko? Jedna věc je přála, druhá věc je věk. Já jsem teďka zrovna tam potkala kolegyni z jiného média, která má dvouměsíčního chlapečka. Má ho tady, je to... No přiznám se, musela jsem jít pryč, aby mě nenapadaly nějaké jako choutky na třetí dítě, protože jsem už pozapomněla, mým synům je 5 a 9, nebo skoro 5 a 9, a už jsem zapomněla, jaké to bylo, když je to opravdu takovéhle miminko. No ale ono se člověku hnedka vybaví, jaké to je po nocích, když začne chodit a všechny ty věci kolem, a když se balíte na dovolenou, trvá to mnohem déle, že, než když se balím s dětma, které jsou větší. Ale není to vůbec na pořadu dne a nevím, jestli ještě vůbec v mém případě to na pořadu dne bude. Nechám to stále otevřené. Kdyby byla možnost třeba osvojit si dítě, ať už pěstounská péče nebo adopce, přemýšlela jste třeba, nebo napadlo vás někdy i třeba tady tato cesta? Mě napadala, zvlášť po tom, co jsme o druhé dítě přišli, tak bytně lékaři ubezpečovali, že všechno je v pořádku, naprostém a další děti budu bez problému mít, tak tehdy mě to napadalo, ale přiznám se, že můj manžel o tom nechtěl slyšet. Přednedávnem došlo k takový nějaký výměně názorů s Jaromírem Soukupem. Vy jste se vyjádřila k jeho vlastně k jeho slovům na ex-prezidenta Miloše Zemana. Podařilo se vám to nějak si to mezi sebou vyříkat, nebo zůstalo pouze u té přestřelky přes sociální sítě? Já jsem s Jaromírem Soukupem netoužila jít do nějaké přestřelky, to vůbec ne, ale jenom jsem dávala nebo upřesňovala informace, které on si asi špatně vyložil, jestli záměrně či nezáměrně, to vůbec nebudu spekulovat, ale prostě na křest knihy Spiknutí pozván nebyl a tak tím bych asi to ukončila, aby jsme nějakou přestřelku zase nezačali, protože o ní opravdu nestojím.